Pápa si zvaletě naváhy odstartována a vyměnu to ze základy, tam je trošičku problém na pravém proudu. A to si myslím, teď se podívejte, jak se to běhá, jo? Kotníky nebytí. Takže to musí napojit na tu proudnici, jo? Tady bude velký problém. Nakonec se to podařilo, zabavno zotrýt, velký potlesk pro kluky z Maletina. Ta lištínský děvčata mají vyběhnuto, základná se vydařila. Na pohodu, na klid, teď ještě nalívačka. To se podařilo na kluku na půl, ale voda tam je, tak ještě jenom na proudu. Takže mají odstartováno, uvidíme, jak vyčistil základnu. On se to podařil, to je to mají vyběhnout, rozběhnout to výborně, nalivačka se povedla. Povedla. Bohužel, pravé cečko. A děvčata skupiny mají vyběhnout, to základ na vyčištěná, uvidíme, jak se podaří na nalivačka. Tam je té vody hodně venku. Maletina mají odstartováno, základna se trošičku nepovedla, protože mám problém na spoju Bček, ale to se bude dobře hodit. Tak, my to potřebujeme trošku prodat, to zjiště to nevadí. A můžeme spojeno. A veterány z Dobravice mají odstartováno. Základna se doma někdo vyčistí. Podařilo se to na poprvé. Nalivačka se podařila. A teď se uvidíme, jak to dopadne na prvé. A kluci z Dobravičan mají odvěděto. Základně podařilo se to. Tady se tentokrát výborný, nalivačka se tady.
tak nic, no, tady to bohužel asi už to bude. A máme odstartováno, základna vyčištěná. Aby se to podobno na výborné, tam trošku je se problémek na koší, ale... Na výborné se startuje. Povedla. The day I die.